Zdravím vás, přátelé, u dnešního videjka. Dneska to bude speciální, protože dneska poprvé v historii v kapitole 2 bude mít Bruty. Už jste to koupili, já nevím, asi 2 dny to trvalo. Za 2 dny se vybralo, já nevím, kolik milionů goldů. Každopádně, máme tady Victor Elite skin, je to limitovaný skin, jako moje věci na e-shopu, když tak první odkaz dole pod videem. Je to na počest FNCSK, takže dneska si ho vezmem. Pokud jste vyhráli nějaký komunitní cup, tak jste tenhle skin mohli získat zadarmo, to jste mohli vidět ve včerejším videjku. Každopádně, počkat, co je za hudbu? Ne, tu nechci já, kámo, jediný, co chci, tak je prostě moje mořský kámo škeble. A jo, Brut je zpátky, jdem na video. Kámo, je to dobrá limitka. A jestli se nepletu, tak tohle už je asi třetí nebo čtvrtá limitka v tomhle roce. Vždycky každou sezónu přidají jeden skin, který už tam nikdy nepřidají. Takže jestli chcete mít jako nějakou OG, jako sbírku, tak byste právě tyhle ty skiny měli kupovat. Protože tyhle skiny máte jistotu, že se do item shopu nikdy nevrátěj. Kámo, normálně Brutové jsou na mapě. V Pleasant Parku tady je jeden. Já nevím, jestli potom budou padat z nebe, jako padaly v kapitole 1. Tady byl jako tabule, na který se vybralo na Bruta a ten Brut se odemknul. Že to bude stejný způsob, jak to bylo s Turetama. Ty Brutové, předpokládám, že budou na 100% vždycky teď tady v Pleasant Parku a až se otevře další vlastně tabule, kde lidi budou hlasovat dalších 2 miliony nevím čeho, goldů, tak potom asi se spadne druhej. S tím, že tohle je první Brut. Vy v tuhle chvíli, když to vidíte, tak možná už na mapě jich bude víc. A my jsme právě mrtví. No, právě jsme umřeli. Nope. Kámo, ten Brut nás nechal. Jo, protože oni to vlastně o... Co dělala, kámo? Oni do toho skočili dva, s tím, že to ovládali. Jeden ovládal spodek, že mohl chodit, a druhý ovládal zbraně. A ten jeden prostě utek. Protože nechtěl, aby zabíjel ten nahoře. Kámo, tak to je skvělý. Tady je nová lokace. Co to je? To včera tady ještě nebylo. Že by to bylo jako... Já neměl matro. Že by to bylo jako kvůli tomu Brutovi, tak to je hustý. Kámo, to je masakr prostě, když celá mapa ví, že je jenom jeden tady. Chudák ty lidi, kteří lenděj prostě jen tak do Pleasant Parku a nevěděli třeba o tom, že už se odemknul. Jim tam pak skočí na hlavu, kámo, obrovský robot. To vypadá, jak kdyby lidi chtěli uklidit ty trosky z UFA. Kámo, já tady jsem druhej, ona bude ovládat asi... Yes. Jdem na ně! Jdem na ně! Já ovládám vršek! OK, to se nepočítá. Kámo, to je úplně nepřesný. Yes, to by bylo. A tam je frajer. Běž na něj, můj robobady, kámo. Yes. Tady je. Yes. A je mrtvej. Tak pojď ty, můj parťáku. Už máme 4 killy. Jedem dál. Kámo, to je jízda! Tak jo, parťáku. Už nejseš můj parťák. Teď už se o to musím postarat já sám. OK, kámo. Adam, ten robot už je kaput. Necháme ho na mapě. O!
Kámo. OK, není to úplně OP v solech, kdyby jsme hráli dua, tak by to bylo určitě lepší. Každopádně mě zajímají nějaký věci, které bohužel tady nebudu moc vyzkoušet v normálních solech, takže půjdeme do customky vlastně můžeme mít. S tímhle brutem chci vyzkoušet pár věcí v tady té kapitole. Žába. OK, co se stane, když skočíme do tohohle? Normálně nás to unese. To jde cítit na ovládání, že to je strašně těžký ten brut. Kámo, to je tak těžce ovladatelný. No jasný, že můžem tančit. Taková obrovská lavička, kámo. Yes, kámo, to je brut, který ho chceš. Ještě jedna věc mě zajímá. Co se stane, když s ním půjdu do vody? Kámo, ta voda není dostatečně hluboká. Půjdem pak do moře. Hele, co se stane tady na kostce? Jo, hází to s náma. Hustý. Tak, jsem zvědavej, jestli se tam nahoře udržíme. Bacha v rány, nebo vás zašlápnu. To jsem nechtěl. Já jsem kret. Tak jo, princezno. Budíček. OK. Tak jo, co se stane, když jí spadnu na hlavu? Nic, odrazíš nás. A když spadnu sem? Yes, kámo, tady to můžeme rozjíždět. Lol, to je hustý. Hele, všechny experimenty s brutem jsme vyzkoušeli a jako by vlastně mohl se ho ještě zničit, tam bylo deletem, ho můžete toho zničit, myslím, že tam byl delete, nevím, nějakým tlačítkem ho vyloženě můžete prostě zničit sami od sebe, když do něj nastoupíte jako první a budete ho ovládat. Každopádně, tím, že je jenom jeden na mapě, tak není až tak OP, bohužel, protože strašně rychle se zničí, OK, dáme si třeba 6 rychlých killů, ale on se zničí, kámo, a jsem mrtvý. Dobrý, on odchází, kámo. To nás nemůže nikdy takhle jako trefit, kámo. Když máme auto. Tady v té sezóně je strašně lehce vykantrovatelný brut. Pamatujete si vůbec bruta v první kapitole? Pamatujete si vůbec koule? Já tady o tom mluvím, jak kdybyste to všichni znali, ale já věřím tomu, že spousta z vás to ani nezažila. Tak to bylo easy. Hele, a zničíme ho, kámo. Když ho nebudu mít já, tak ho nebude mít nikdo. To je blbá mentalita, ale to je jedno. Čím se ničí? Delete. Deletem. A je to. Už nás žádný brut nebude otravovat tady. No, tak to bylo. O! Oh! Kámo, oni úplně lítají do obličeje, blázni. Nazdar, chlape. Ty zrůdo, ty zabil slepici! Zrůdo! A ty taky dozad gaming, kámo? Takeshi na kaši! Takeshi na kaši, už taky! Udělám s tebe kaši! A máš to, darmo žrouté. Z toho budu mít trauma, co jsem teď právě viděl. Nebo usnu, kámo, on měl mikrospánek. Woo! Zlatej spás, to mám za tu karmu, že nastoluju v přírodě pořádek. A já sám jsem karma. Tam nešlo stavět, kámo. Kur... Co se stalo? Ty vole, tak to je bomba.
Kámo, to je někdo s kamarádama, kámo. Tenhle člověk má kamarády. On má ten skin. No jasný. Ty si máš, kámo! O můj bože, já věděl, co chceš udělat, ty zrůdo nechutná! Ne. Dobrý. Kámo, už to přeháníš. Už to přeháníš, kámo. A stop. Ty jsi začala. Stop. Aha, že je někdo tam. Yes, sir! Woo! Máme si tady polívku na posilnění, zasloužíme si ji, konečně jsme vyhráli. Jako hele, ve finále, přátelé, Brutové vám absolutně nebudou ovlivňovat late game, si myslím, pokud se jich teda neodemkne 30. Ale jakoby, já takhle jednoho Bruta nebudu absolutně pociťovat. Nebudu pociťovat ani dva, ani tři, ani čtyři, si myslím, protože když vyloženě nebudete landit do těch lokací, kde se budou vyskytovat, tak jste v bezpečí. Žádnej Brut se nedostane do endgameu, tudíž vy ho i vidíte na mapě, jo? Vy ho i vidíte na mapě prostě, kde se pohybuje, takže vy se před ním můžete schovat nebo se mu vyhnout obloukem. Tudíž, když není pípíčko váš main link landing, tak měli byste být v pohodě a jeden Brut zatím je úplně OK. Když tak mi napište názor dolů do komentářů, budu moc rád, když na tohle video dáte like, po případě odběr se zvonečkem. To bude pro dnešní videjko všechno, moc krát děkuju všem členům, všem lidem, kteří nakupují merch, když tak první odkaz dole pod videem, všem lidem, kteří mě podporují přes kód Alkan podtržítko, děkuju, že jste tohle video dokoukali až sem a jo, něco se krásně, vidíme se u dalšího videjka, čau čau.